V dnešním videu vám ukážu 7 způsobů, jak si vydělat coiny na Fairplay. Takže pokud jich nemáte celkem dost, dokoukejte video až do konce. Já už to nebudu dále okecávat a jdeme rovnou na první bod. Bod číslo 1. Daily Rewards. Pokud jste na Fairplay začínající hráč a hodí se vám každý jeden coin, tak tenhle bod je přímo pro vás. Daily Rewards neboli denní odměny si můžete vyzvednout každý den. Sice z nich nemáte hned miliony, ale pro nováčky se to může celkem hodit. Jakmile si odměnu vyberete poprvé, získáte 75 coinů. Pokud si ale coiny budete vybírat v řadě za sebou, dostanete každý den o 15 coinů více. Pokud vlastníte VIP, můžete si každý týden vybrat takzvanou týdenní odměnu. Basic VIP 500 coinů, Medium VIP 800 coinů, Master VIP 1400 coinů a Legend VIP má takzvanou Legendary Crate, z které můžete otevřít nějaké doplňky na lobby. Bod číslo 2. Questy. Jak ale plnit takové questy? Stačí se napojit na vaši oblíbenou minihru a najít NPC s názvem Quest. Tyhle NPCčka stojí u každé minihry, takže je rozhodně nepřehlídnete. V něm si pak zaktivujete questy, které chcete plnit a jdete hrát. Za každý splněný quest dostanete jiný počet coinů. A pokud si už jdete zahrát, proč si k tomu nepřivydělat nějaké coiny navíc? Bod číslo 3. Poklady. Poklady neboli secrety se nacházejí všude na lobby. Dostanete z nich jen pár coinů, ale pokud se nudíte nebo na někoho čekáte, můžete je zkusit najít. Bod číslo 4. Hraní miniher. Pokud budete hrát různé minihry, získáte fakt hodně coinů. Já osobně moc nedoporučuji kupovat kity, protože se vám ty coiny dost pravděpodobně nevrátí, ale pokud si tu hru chcete užít, proč si ten kit vlastně nekoupit? Každé minihry dostáváte trochu jiný počet coinů. Já osobně doporučuji minihru Mini Annie Run, protože právě z ní můžete dostat coinů fakt hodně. V této minihře je dobré dělat úplně všechno. Zabíjet, ničit takzvané nexusy, zabíjet bose, ničit diamanty a mnoho dalšího, protože za každou takovouhle činnost získáte coiny navíc. Zkrátka a jednoduše, prostě hrajte. Bod číslo 5. VIP. Pokud máte nějaké peníze navíc, můžete si na oficiálních Fairplay stránkách koupit takzvané VIP. Při koupi každého VIP získáte odlišný počet coinů. Přičemž Basic VIP 10 000 coinů, Medium VIP 25 000 coinů, Master VIP 50 000 coinů a Legend VIP má všechny kity zdarma, ale nemá žádné coiny. Bod číslo 6. Streamování. Pokud můžete, streamujte. Lidé vás občas chtějí nějak podpořit a právě tahle herní měna je nejlepším řešením. Mně osobně takhle nějaké coiny už přišly a nebylo jich zrovna málo. Bod číslo 7. Soutěže. Snažte se zapojovat do různých soutěží, jak už na YouTube nebo třeba na Instagramu. No a když už jsme u těch soutěží, já tady pro vás také jednu mám. Připravil jsem si pro vás soutěž o 10 000 coinů a vše, co potřebujete udělat, je dát odběr a napsat komentář s tím, jak vyděláváte na Fairplay coiny vy. Za to napsat velkými písmeny hotovo a váš Discord nebo Instagram. Já vyberu náhodného výherce a kontaktuji ho. Na závěr bych vám chtěl hrozně moc poděkovat, že jste dokoukali video až sem. No a pokud se vám líbilo, budu moc rád za like. To je vše a zase u nějakého dalšího videa. Tschüss!